Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Máme něco kousek po 19. hodině. Vítám vás tu v našich pořadech Svobodného vysílače a jsme rádi, že jste si na nás udělali čas a doufáme, že s námi vydržíte až do konce v rámci tohoto pořadu. 15. září 2020 otřásly Bílinou na Teplicku těžké výbuchy policejního skladu s vyřazenou municí. Starostka podle jejího sdělení o žádném muničáku na území města neměla žádné tušení. Blamáž. Ovšem ještě tristnější je šetření Generální inspekce bezpečnostních sborů, která i po 5 měsících vzbuzuje výbuchy smíchu. Nikdo za nic nemůže, děkujeme, zapomeňte. Má být tento případ odšumněný do vytracena a překrytý novými kauzami? Žádný muničák nevybuchne jen tak sám od sebe, protože vojenská munice je už z principu konstruovaná pro hrubé zacházení. Třískněte do toho kladivem, ani tak se nespustí. Tento případ ale vyvolává silnou paralelu s výbuchy muničáků ve Vrběticích před 6 lety v říjnu 2014. Právě tady byla v úterý 13. října 2020 ukončená bezpečnostní opatření. Výsledek po 6 letech, nic se nevyšetřilo, děkujeme, zapomeňte. Pachatel zůstane neodhalený a případ jistě bude hezky po Česku vyšuměný do vytracena, stejně jako Bílina. Byl výbuch v Bílině úmyslný ve snaze upozornit na laxnost policie v zajišťování muničáků? Některé signály tomu nasvědčují. Jsou také na místě podezření o tunelování státních peněz? Krajský policejní ředitel Jaromír Kadleček ze Zlína totiž toto 6-leté opatření odhadl na bezmála 1 miliardu korun. Na celé věci nejvíce vydělala pyrotechnická služba policie České republiky na přesčasech, nových vozidlech nebo vybavení. Kolik příslušníků si navýšilo díky odměnám a přesčasům výsluhy a odešlo do civilu. I tak se dá dřívější zanedbání bezpečnosti hezky po Česku využít ve svůj prospěch. Vrbětický výbuch má ale znepokojující mezinárodní rozměr. Na území po poraženém Islámském státu v roce 2017 se totiž nacházelo enormní množství zbraní a munice z Česka i Polska. Podle mnohých indicií byl výbuch ve Vrběticích kamufláží pro nepozorovaný odvoz zastaralých zbraní a munice do Turecka a odtamtud do Sýrie pod krytím aliančních cvičení NATO. Jiná stopa zmiňuje Azerbajdžán a zdejší diplomatické krytí. Část zbraní a munice mělo zůstat také na Ukrajině. Kyjevský Majdan totiž vypukl v roce 2014 a v tomtéž roce 2014 vybuchly i vrbětické muničáky. Oba vybuchlé muničáky si pronajímala tatáž zbrojařská firma Imex Group. Do dodávky zbraní měly být prý zapojené firmy MSM Group a Rail Trade Praha, patřící do skupiny Čekoslovak Group Jaroslava Strnada. Informace jsou ale nepotvrzené. Ve firmě Bochemie, která provozovala linku na zpracování raketového paliva ve Vrběticích, zase seděl syn bývalého slovenského prezidenta Andrej Kiska junior. Bochemie byla ale investicí fondu zbrojovky Benson Oak, kterou založil Gabriel Eichler. I v té ale seděl Andrej Kiska junior. Klademe si po 6 letech více otázek než odpovědí. Kdo jede v krvavém zbrojařském biznisu? Byly zlikvidované všechny zbraně a munice z Vrbětic, anebo se mnoho z nich záhadně ztratilo a po několika letech se vynořilo na Blízkém a Středním východě? A já už u nás na Svobodném vysílači vítám expolicisty Pavla Nováčka. Pavle, ahoj. Zdravím vás všechny, ahoj. A Pavla Štěpána, spoluzakladatele a člena výkonné rady odborové aliance IZS. Pavle, tak víte, hezký večer. Zdravím všechny a taky Vítku, dobrý večer. 15. září 2020 otřásla policejním muničním skladem kolem 13. hodiny těžká exploze. Následně vypukly velké požáry v policejním areálu speciálních staveb Bílina Chudeřín na Teplicku. Tehdy byla nařízená evakuace osob do vzdálenosti 0,5 kilometru a do 0,5 kilometru byly také rozmetané trosky budov. Výbuch byl slyšet až 15 kilometrů vzdáleném Proboštově. Protože Pavel Nováček je z Teplicka, má k tomu další podrobné informace, které začaly probublávat na veřejnost, a protože se ale ta událost odehrála před zhruba 5 měsíci, spousta lidí to třeba ani vůbec nezaznamenalo. Zkusme jenom telegraficky, Pavle, na začátek, co se v té Bílně u Teplic přesně stalo před
těmi zhruba 5 měsíce. No vlastně v areálu firmy, která se zaměřovala spíš na demolice a stavby, se najednou našlo to, že tam odkládala policie munici, svoji munici, kterou vypotřebovala nebo nestačila vypotřebovat, která už byla prostě v nějakém stavu, kdy se nedala použít, tak se tam odkládala. A vlastně tento sklad je umístěn na konci byliny, kde je firma AGC, vlastně je to sklárna, kde je zaměstnáno asi 200 lidí, kde pracují lidi, jakoby, jak bych to nazval, automotiv, to znamená, že tam je stabilní výroba, stálá. A vlastně i tento sklad hraničím kolem do 100 metrů jsou dvě čerpací stanice. Tento sklad vybouchl, rána byla velká, já si pamatuju, bylo ještě teplo, byli jsme na zahradě a myslím, že byly to asi tři velké rány. A vy jste byli jak daleko od toho výbuchu? Půl kilometr, na nejvýš kilometr. Jasně, tak to musela být celá šlupka asi, že u vás? Byla to, no ale je legrační to, že my jsme vlastně na to nějak na začátku nereagovali z důvodu toho, že vlastně pod naším domem je střelnice, tam chodí střílet prostě také nějaký takovýma zbraněma, třeba perkuzníma, takže oni nikdy vydávají nějaký zvuky různý. A my jsme to vlastně poznali s manželkou až to, když začal být jakoby, já nevím, jak to nazvat, jestli atomový hřib, prostě dým z té části byliny přišel a bylo to znatelné, že prostě se něco stalo, něco divného. A samozřejmě houkání sirén a už jsme si řekli, že nás napadlo Velkoněmecká říš nás napadla. Jasně. Žádný výbuch samozřejmě není jenom tak, je řadou řetězce událostí předtím. Podle místních se jednalo o obrovský výbuch, rána jako zděla místní skláři, kteří museli být spolu s dalšími firmami evakuovaní, jak si říkal, popisovali, že zaduněli minimálně tři velké výbuchy a několik dalších menších výbuchů. Co předcházelo tomu výbuchu, než došlo k samotné explozi? U výbuchu nepředcházelo nic ani z důvodu toho, že bylo nějaký špatný počasí, anebo že by se tam něco událo předtím. Nikdo si toho nemohl všimnout. Já si myslím, že tam došlo k nějaký nevhodný manipulaci. Z důvodu toho, že to byla stavební firma, mohlo dojít k tomu, že se něco narušilo. Nějaká konstrukce toho skladíčku, že se narušila předtím a že prostě bylo to čistě nějaká reakce, která prostě byla řetězová, že prostě mohlo se něco narušit den předtím, v pondělí a v který to bouchlo. Nějaký jiný vlivy tam určitě nebyly, že by začalo hodně svítit sluníčko a prohřálo tam plechy. Rozumím. Nevěřím. Já si myslím, že to byla chyba nějakých zaměstnanců té firmy z důvodu toho, že oni taky nevěděli, že tam je sklad munice. Pavel Štěpán, Pavle, co myslíš ty, jaké byly ty příčiny toho výbuchu? Protože podle oficiální verze se ten výbuch týkal muniční kopky o rozměrech 3x3 metry. Od výbuchu se zničilo dřevo, které tam bylo kolem. Výbuch byl rozsahem mnohem menší než událost ve Vrběticích v roce 2014, to je úplně jasné. K těm Vrběticím se také samozřejmě dostaneme. Máte to v programu všechno, milí posluchači, ale může dojít k samovznícení skladu muničáku jenom tak? A pokud tam, jak se mohli dočíst, tak byl to pronajatý sklad pyrotechnické služby, kde byla uskladněna vyřazená munice. A je otázka, jaká munice tam byla skladována a jestli nebyly porušeny nějaké podmínky pro to skladování, aby tam došlo k nějaké samovolné reakci. Nicméně zajímavé je to, že když se k té události vyjadřoval ministr vnitra Hamáček, tak ten, protože on se vyjadřuje ke všem těmto událostem, tak sdělil, že se jednalo o výbuch muniční kopky, kde bylo uskladněných asi 150 kg výbušniny. A trosky doletěly zhruba do vzdálenosti 300 metrů a událost policie vyšetřuje jako zahoření munice. Nicméně pak je zajímavá další informace, sice ta, že údajně v kolaudačním rozhodnutí je uvedeno, že v tom skládku může být skladováno maximálně 98 kg výbušnin. A ministr vnitra uvedl, že tam bylo 150 kg. Takže je otázka zase, kdo ministrovi chystá informace, jestli ministr vůbec je schopen si je ověřit. Já neznám jeho inteligenční kocient a nevím, jak si informaci uvěřuje, ale už jenom to ukazuje na takové nestandardní, minimálně nestandardní okolnosti. A další nestandardní okolnost je ta, že jsme potom hledali nějakou nájemní smlouvu, protože je to areál soukromé firmy a v registru smlouv jsme žádnou nájemní smlouvu, kterou by policie uzavřela s touhle firmou, nenašli. Takže otázka, jak se tím budou zabývat kompetentní orgány, které tu věc nejspíš
do dnešního dne šetří. Ty jsi zmínil tu vyřezenou munici, která tam byla. Existuje vůbec nějaká centrální evidence konkrétních výbušnin, munice, střel, čehokoliv a množství, stáří a v jakém muničáku jsou uskladněné? A nebo je u nás takový bordel, že nikdo vlastně ani přesně pořádně netuší, jaká munice a v jakém skladě je přechovávána? Jak je stará, prostě neuvěřitelný nepořádek? Jak to u nás je? Tak ta evidence, jako takhle, ta evidence samozřejmě z pohledu úředního Šimla by měla existovat a měla by být maximálně přísná, ale vždycky do toho zasahuje ten lidský faktor. A na tom samotném počátku, tak když máte zaevidovat nějakých nalezených 10 nábojů, a které našel třeba náhodný hledač s hledačkou v lese, a jeden náboj vám vypadne, tak jich potom prostě zaevidujete 9, protože ten jeden nebudete hledat. Jo? A to dávám jenom jako příklad, jak dochází k případnému zkreslování těch informací. Jo? A potom je samozřejmě dále otázka, jak se s tou evidencí nakládá. Ta kolaudace, ta probíhala jak? Nevíš o tom nic? O té kolaudaci, když teď si o tom mluvil. Aby jsme na to nezapomněli. No já tady jsem se dočetl, že vlastně v tom kolaudačním rozhodnutí bylo uvedeno to množství maximálně skladovatelné munice. Já vím, ale že na kolaudaci chodí asi úředníci z městského úřadu. Kteří ano, to nevěděli. Ano, jo, chodí, jo. A taky vlastně potom přece minister Hamáček přes média sdělil starostce Byliny, ať si udělal pořádek, že přesně to, co říkáš ty, že určitě o tom věděli úředníci a pokud o tom nevěděla paní starostka, tak ať si ona udělala jakoby pořádek ve svém hnízdě, jo. Takhle to na něj přehodil pan ministr. Tak a to je právě jádro pudla, protože když jsem se bavil já s paní Bastipánovou, se kterou se znám, ze starostkou města Byliny, tak mi 100% odpřísáhla, že nikdo na radnici ani z úředníků ze stavebního úřadu, ani z úředníků v Ústí nad Labem nevěděl, že tento miniskládek nebo tato, já nevím, jak to ty nazývají, tu kopku, že to vůbec existuje v té části Byliny. To znamená, že mě by zajímalo, jak pan Hamáček dospěl k nějakému kolaudačnímu papíru nebo nějakému úřednímu záznamu o tom. Pyrotechnické služby Policie České republiky měly od Policie ČR pronajatý muniční sklad v Bílině. A já tady ocituju přímo sdělení starostky Bíliny Zuzany Švarc-Bartipánové z hnutí ANO, protože to je velmi důležité, abychom to měli certifikované a autorizované. Ona sdělila médiím, cituji: bohužel musím sdělit, že o existenci muničního skladu na území našeho města jsme neměli vůbec žádné zprávy. A to nejenom my, ale ani bezpečnostní rada, ani krizový štáb. Konec citace. To znamená, nemůžeme to svádět pouze na ní, že ona to nevěděla, ale nevěděli to vlastně ani, jak ona říká, ani bezpečnostní rada, ani krizový štáb. Prostě nikdo to neměl tušení. Takže Bůh ví, jestli nějací úředníci o tom vůbec měli nějaké povědomí. No já si myslím právě, že v těch bezpečnostních radách a v tom nejsou jenom ty zastupitelé, kteří jsou uvoleny politicky, ale tam jsou zaměstnanci města, který vědí, o co jde, který mají přehled, než ten politik, který tam jde na svůj období, ale je tam zaměstnanec města, to znamená nějaký člověk ze stavebního úřadu, tak ten by to přece měl znát a vědět, protože to je vlastně bezpečnostní riziko toho té obce, jo, když tam je takovýhle sklad. Jo, nehledě na to, že to je 100 metrů od benzinových čerpacích stanic, dvou. Jo. Takže mi by zajímalo, jestli došlo ke kolaudaci, tak nemohlo dojít ke kolaudaci, která je běžná, protože asi tam jsou nějaké bezpečnostní předpisy, které asi vylučujou, aby náš nějaký sklad, kde je umístěna nějaká třaskavina nebo nějaký tady ty muniční zbytky, byly blízko čerpacích stanic. Jo, to je, prostě mi se zdá, že pan Hamáček si vycucal nějakou kolaudaci, jenom aby omlouval dopředu něco před Generální inspekcí bezpečnostních sborů. Ano. Jo. Jasně. Prostě bude to dávat na někoho jiného tu zodpovědnost. No já bych ještě k tomu jenom doplnil, jo, že tady vlastně, když se potom člověk podívá po těch informacích v médiích, tak najde, že ten objekt jako takový, ten skládeček, byl jako muniční sklad zkolaudovaný v roce 99. A je otázka, to samozřejmě, že na to odpoví profesionálové z GIPSu, kteří vedou nestranné a 100% profesionální kvalitní vyšetřování. O kom si to mluvil, já jsem nerozuměl. O profesionálech z GIPSu. Z čeho? Jako ne z toho GIPSu. Seriálu, ale z GIPSu, no. Jo, myslím, že jsi rozuměl velmi správně, Pavle. Jo, takhle, profesionálové. Okay, jo. Ale jde o to, že ten skládeček byl teda zkolaudovaný v roce 99. A samozřejmě my nevíme, jo, teď zase bychom spekulovali. Jestli si to tenkrát zkolaudovala, co se dá předpokládat, pouze ta firma, to byly tedy ty stavby, speciální stavby Most, a následně v dalších letech ten skládeček mohli na základě jakési nájemní smlouvy, kterou teda jsme nedohledali a která možná existuje, tak že to mohli třeba později pronajmout policii. Jo. Tím pádem by to odpovídalo tomu, že to bylo skolaudované
ale pak došlo k tomu pronájmu a pak už samozřejmě nikdo nevěděl, co se tam vlastně děje a co se tam skladuje. Jo. A těžko se to, já si myslím, že se tady nerozvíme, jo, že prostě to vyšetřování. Nerozvíme se, ale mě jde ještě jednou o to, že máme nějaký parametry, když máme někde nějaký takovýhle sklad s nějakou hořlavinou, nebezpečnou látkou, tak asi doopravdy to nemůže být 100 metrů od čerpací stanice. Ta čerpací stanice tam je už delší dobu, než tam je ten sklad, než tam je ta firma. Jo. Takže podle mě kolaudace, proto oni nemají tušení úředníci, proběhla podivným způsobem. Tam vypukl velký požár, to znamená, že kdyby se dostalo k té čerpačce, tak by to bylo docela velký atom. Potom. Ale ten areál sousedí s halou, kde pracují lidi v AGC, kde pracují lidi vlastně v automotive, to znamená stabilní šichty, které jedou, já nevím, jestli jedou 24 hodin, ale 100% tam pracovali. To znamená, že i tady to, jestliže tam byla prováděna kolaudace nějakého takovýhleho skládku, tak přece je podivná ta kolaudace celá z důvodu toho, že tam jsou lidi, jo, když už nebudu mluvit o zaměstnancích té firmy Speciální stavby Most, tak budu se bavit o těch lidech, kteří jsou vedle za plotem v areálu firmy AGC. No, ty lidi potom... taky tušili v tom AGC, tak vůbec nevěděli, že tam něco takového mají. Ne, vůbec, a to je, přece takhle nemohla být kolaudace splněna nějak, já si myslím, že tam musel být nějaký parametr, jestliže něco mám takovýhle, tak musím splňovat nějaký parametry. Jo. Ale tak to je potom si myslím otázka stavebního řízení, protože nejspíš ta hala té firmy AGC tak tam vznikla později, než v roce 99, já nevím, jak dlouho tam ta firma je. Ale samozřejmě, že když tam tu halu stavěli, tak muselo to projít nějakým stavebním řízením a zase je to teda potom věc stavebního úřadu, který to povoloval tu stavbu a musel vědět, co v okolí je. Jo. Takže už vím asi, odkud vítr fouká, jak se říká ve slengu mafie. On vítr fouká možná z právě stavebního úřadu, protože vlastně na pozici vedoucího stavebního úřadu byl člověk, který schvaloval i fotovoltaiku v bylině, takže... Aha. To se vyšetřoval vlastně, že se ještě dostaneme v nějakém pořadu příštích budoucích. Takže když se pak domluvíme, Vítku, budu vyprávět o té fotovoltaice, která se stala pro mou osobu osudnou. Ale možná, že ta kolaudace proběhla tady s tím člověkem. A nebyl to pan Vondráček náhodou? Vondráček pan, ano. Jo. O tom se samozřejmě budeme povídat příště, to je velmi zajímavé. Ale já bych se ještě vrátil rád k tomu aspektu, který jsme našli, který jsme ještě úplně neřešili, může dojít k samovolnému, a teď to myslím všeobecně na jakékoliv muniční sklady, jo? Může dojít k samovolnému výbuchu munice bez ohledu na její stáří, roztěkanost tím stářím, a nebo tam musí dojít k nějakému mechanickému zásahu člověkem, aby se uvedl do provozu, do chodu ten výbušní mechanismus. Mně jde o to, nakolik uvěřitelná je ta teorie nebo hypotéza, historka, že ten muničák jen tak sám od sebe křápne, protože vojenská munice je přece už z principu konstruovaná na hrubé zacházení. Musí být, jak říkali Němci, Bombenfest und Idiotensicher. Přesně, no. No tak k tomu asi tolik. Ty předpisy pro skladování munice jsou poměrně přísné a když si vezmete, kolik tady bylo před rokem 89 muničních skladů a kolik jich tady vybuchlo, tak asi když se ty předpisy dodržují, tak ta munice je skutečně blbůvzdorná. Takže v tomhle případě zase to vypadá nejspíš na ten lidský faktor, že někdo něco podcenil, neudělal to, co měl, buď tam té munice bylo více, bylo tam pohromadě, no, byly tam pohromadě věci, které spolu být nemohly. A pak je tam samozřejmě ta možnost, že došlo k nějakému vnějšímu vlivu, ale ta s ohledem právě na ty bezpečnostní předpisy, ohledně skladování, tak ta možnost je, bych řekl, jako minimální, jo? Že tam došlo nejspíš nějaké lidské chybě. Třeba u nábojů do ručních zbraní se běžně testuje pád bedínky na betonovou podložku, aby se otestovali, jestli to opravdu bouchne nebo nebouchne. Já jsem si o tom něco málo přečetl, tady trošku chvíli budu machrovat, jo, ale spíš pro naše posluchače, ne pro vás, ani, protože vy to všechno znáte, ale pro naše posluchače, třeba když bouchne munice nějaký granát nebo protitanková střela, tak to taky není jenom tak, protože ta bezpečnost se tam řeší už v konstrukci samotného zapalovače, aby ta střela až do okamžiku výstřelu zůstávala extrémně bezpečná, odolná. A toho se dosahuje důmyslným využitím dvou fyzikálních sil, odstředivé síly a zrychlení. A teprve razantní přetížení při výstřelu nebo extrémní odstředivá síla při roztočení v drážkách, to je hlavně,
případně kombinace obojího, tak to teprve potom uvolní ty mechanické speciální zábrany a připraví ten granát, minu nebo střelu, cokoliv, k aktivaci nárazem. Je to technicky velmi důmyslné, ale pro nás vlastně pro lajky je potřeba si uvědomit a zapamatovat to, že i když do toho praštíme kladivem, tak ani to žádný výbuch nespůsobí, aniž když jsou ty mechanismy zastaralé. Nemůže prostě dojít k výbuchu jenom tak. To je vlastně důležité si zapamatovat, asi že i pro vrpětice, které potom budeme probírat. No ono je to právě zajímavé v tom, že by ty profesionálové, já teď nevím, jak je nazval Pavel, profesionály, asi jo, a profesionálové z gipsu, že by měli asi vyřešit to, kdo tam byl naposled. Kdo tam byl naposled a co tam mohl dělat, co tam mohl uskladňovat ten člověk, kdo tam byl naposled v tom malém skládku té munice, v té bylině. Jo? To je hlavní otázka pro ty specialisty nebo pro profesionály. Mě to nějak se pořád přijde, já se omlouvám, jestli přičí to slovo profesionál. To je hlavní otázka, kdo tam naposled co dával, kdo tam naposled něco dělal. Jo? A to je nejdůležitější otázka pro to, aby se to vyšetřilo a ukázal se viník. A myslíš, že tady je skutečně patrný ten úmysl a záměr toho výbuchu, o kterém se spekuluje? Já nemluvím o úmyslu, já mluvím, tam mohlo být, tam nemuselo být úmyslné jednání u toho, ale mohlo tam být nějaký nezodpovědný jednání a já věřím tomu, že to nikdo neudělal úmyslně. Já si myslím, že spíš ta manipulace, že byla nějaká amatérská. Protože navíc ty záběry z toho vrtulníku, které proběhly médii, jak to křáplo, tak tam probíhala evidentně nějaká operace, nějaké manévry, protože natočit jenom tak náhodou explozi muničáku, to je jako předpovídat, kde udeří blesk, ne? Nevím, mně se to nějak celé nezdá. Asi jsem příliš paranoidní, podezřívavý, to je v mém popisu práce, ale přece jenom nezdá se mi to tak úplně běžné, že by vrtulník náhodou natočil výbuch muničáku. Tak je to v blízkosti Ústí nad Labem a tam jsou ty vrtulníky, nebo tam je jeden vrtulník. Tak možná, že byl na cestě z nějaký dopravní nehody. Ještě poslední věc, než si dáme písničku a potom přejdeme na ty Vrbětice, což bude také nesporně velmi zajímavé. To vyšetřování si převzala Generální inspekce bezpečnostních sborů GIBS v rámci specialistů profesionálů, kteří to vyšetřovali. Došlo od té doby k nějakému výraznému posunu v daném šetření. Pavel Štěpán. Tak my jsme si zažádali o informace podle zákona 106 o svobodném přístupu k informacím a to bylo v prosinci loňského roku a bylo nám odpovězeno, že skutečně Generální inspekce bezpečnostních sborů provádí prověřování okolností příčin toho požáru a dále, že byly zahájeny úkony trestního řízení pro podezření z přečinu obecného ohrožení z nedbalosti. A teď jenom k tomu řekl, že vždycky tady, když se hledá ta odpovědnost, tak se v našem právním státě se zapomíná na takovou tu odpovědnost, tu obecnou, jo? Tady vždycky se snaží, což je logické, snaží se dobrat jako té příčiny nějaké události, ale si myslím, že primárně by se mělo vlastně jednat o tu obecnou odpovědnost, tady nepochybně je odpovědnost krajského ředitele, příslušného krajského ředitelství, který to má v gesci, pokud se nejednalo přímo o sklad, který měla pronajatý pyrotechnická služba, která spadá pod policejní prezidium, takže tam se tu odpovědnou osobu se dá dohledat poměrně snadno, myslím toho funkcionáře, který to zastřešuje. A jestli potom v rámci šetření, jestli se dojde ke konkrétní osobě, která to zavinila, tak to je samozřejmě věc další. Ale tady, jak máme zkušenost, tak vždycky je snahou právě tu obecnou odpovědnost rozmělnit, rozptýlit a různými informacemi a takovými jakoby skutečně odbornými informacemi z toho vyšetřování, tak odvést pozornost od té odpovědnosti obecné. Já maličko odbočím a jenom řeknu příklad. Jo? Příklad havárie ve Studence, to železniční neštěstí. Tam se to se táhne už v podstatě 12. rok, to bude letos. Jo? A za 12 let nebyla justice a vlastně ani orgány činné v trestním řízení nebyli schopni se dopátrat viníka, kdo za to může. Ale když se na to podíváme z hlediska té obecné odpovědnosti, tak přece ten viník nebo ta odpovědnost je jasná, protože tu zakázku nebo tu stavbu realizovala firma, která vyhrála výběrové řízení. A nás jako občany nezajímají její další vztahy s nějakými subdodavateli a s dalšími subjekty, které pro ní prováděly nějaké konkrétní úkony a práce.
ale nás přece zajímá to, že ta firma zakázku vyhrála, realizovala a při té realizaci došlo k tomu neštěstí. Ale jak je vidět, tak vlastně tomu se i ty soudy brání, jo? Protože je to přece takové, nebo je to logické, dáte tu obecnou odpovědnost, řekněte, za to dělala to tahle firma, ta je odpovědná a ať si to ta firma potom řeší přes soudy, ať si to platí, ať si to řeší s těmi subdodavateli, kdo tam co zavinil. Ale tady jde o to, že ti pozůstali, konkrétně z té studenky, tak dodnes nevědí, na koho se mají obrátit s žádostí o náhradu škody. A to je velice smutné, je to 12 let a je to prostě strašné. Ještě napadlo, že takhle o tom přemýšlím, o té kolaudaci, když se pořád budu vracet k té bylině. Poslední věc ode mě. Tak o kolaudaci by přece měli vědět ty kompetentní orgány, kde jsou zahrnuty i hasiči. Ale hasiči, vlastně bylina má svoji hasičskou jednotku a opět hasiči nevěděli o tom, že se na jejich území, v jejich teritoriu něco takového nachází. Takže pan Hamáček se svojí teorií, já nevím. No, velkého třesku. Jo, ale rozumíte, jo, takže všechny orgány budou říkat, že o tom nevědí, ale pan Hamáček někde z Prahy, nebo odkud se vyrodil, z jaký vesnice se vyprt, jo, tady ten ničitel ČSSD, tak bude říkat, že prostě kolaudace v pohodě, bla, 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 jo. Jenže ono by bylo potom velmi jednoduché svádět na krajského policejního ředitele, protože v okamžiku nástupu do funkce by si musel zrevidovat veškeré sklady a skládky, které na tom svém území má, protože tady ten byl kolaudovaný v roce 99 a poslední policejní ředitel tam není od té doby tak dlouho. Jo. To znamená, že nemůžeme to přímo svést na krajského, no právě na krajského policejního ředitele. Ten chudák o tom vlastně možná ani nevěděl, nemůže za to, jo. Takže dobře, zase nemá delegovat tu odpovědnost. Ale má svoje lidi a má tam přesně tak, má tam krizového manažera a ty vlastně, pokud funguje krizové řízení, tak oni by měli o všech těchto objektech vědět, jo, co má v tom teritoriu, co tam má za rizikové objekty. Jo, takže všechno tohle by mělo fungovat. A pokud to krizové řízení funguje, tak není možná, aby takhle selhávalo. Ano, ale Ústecký kraj není půlka Evropy, Ústecký kraj. Možná, jak tady ještě Pavel Štěpán nadnesl tu paralelu s tím železničním neštěstím Studénka, tak ani my nemusíme chodit daleko z tohoto kraje, protože na té severní Moravě ta mafie je přece jenom poněkud silná a drsná. Nemusíme chodit tak úplně daleko, stačí, když si zrekapitulujeme, co se odehrálo v rámci šetření případu otrávené Bečvy, otrávené řeky Bečvy. A v podstatě v září 2020 a dodnes vůbec není známé ani firma, ani ten viník, kdo za to nesl odpovědnost, vůbec nic. Tam zahynulo 40 tun ryb, 40 km v rámci podél té řeky byla otrávená nějakým kyanidem nebo nevím čím přesně a vůbec nic se nevyšetřilo ještě do této doby. Takže to je něco podobného. No tak já si tady taky v kauze Bečva si nedělám iluze, navíc jak jsem zaznamenal, tak nepodařilo se mi ten článek uložit. Já vím, že tam byla zmínka bezprostředně po té, když ta havárii došlo a informovali o to média, tak tam byla zmínka právě o policii a tato v podstatě v prvních dnech tak to házela nebo nechávala v podstatě v gesci České inspekce životního prostředí a těchto orgánů. Jo. A až bylo tam nějaké zprodlení, až se potom něco začalo dělat, takže i tady je vidět, že tam došlo ke zprodlení, došlo k podcenění té situace, ale to je zase na jiný pořad. Jo. Prostě ano. Teď se zase čeká na znalečák, jo. To bylo úplně jasné, že ten znalec si tu lhutu prodlouží, jo. To tam prostě to se dá očekávat. Jo. A no, to je na jiný pořad, to nebudem tady se tím zabývat, zdržovat. Určitě, právě protože Richard Brabec, ministr životního prostředí, tak on jednou právě v tom jeho výroku prohlásil, že už jsou blízko 24 hodin k tomu, aby odhalili toho viníka, toho pravého viníka. A potom najednou na ten případ někdo hodil deku a dodnes se vlastně nic nevyšetřilo. Jo. Takže možná právě tam byli velmi blízko, oni velmi dobře vědí, kdo to byl, ale někdo na to hodil evidentně deku na ten případ a prostě překrali to, nevím. Každopádně dáme si písničku a poté se vrhneme na Vrbětice. Expolicisté Pavel Nováček a Pavel Štěpán jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek, hezký večer, příjemný poslech. Máme po písničce, vítám vás opět zpátky od mikrofonová zdraví Vítek na Svobodném vysílači, spolu s námi jsou tu a dnešním večerem nás provází expolicisté Pavel Nováček a Pavel Štěpán, spoluzakladatel a člen výkonné rady odborové aliance IZS. A my se podíváme na Vrbětice. Tento případ výbuchu v Bílině vyvolává silnou paralelu s výbuchy Mudičáků ve Vrběticích na Zlínsku. A právě 29. září 2020 byla po 6 letech ukončená bezpečnostní opatření. Nejprve Pavel Štěpán, jaký je rozdíl mezi
mezi výbuchem skladu v Bílině a Vrběticích, výjima samozřejmě té intenzity, to je úplně jasné. Jaké jsou ty zásadní rozdíly nebo rozpory? No tak ty rozdíly, kromě té velikosti, tak já bych asi na první místě řekl, že u toho skládku v té Bílině, tak tam se neprokázalo, že by vlastně v době výbuchu, takže by tam byl nějaký, že by tam někdo manipuloval s něčím, jo? Prostě v té době tam nikdo nebyl, není to, nemáme o tom žádné informace. Zatímco u těch Vrbětic, tak tam došlo k úmrtí dvou lidí, kteří v inkriminované době, tak tam měli něco dělat a z nějakého důvodu došlo potom k výbuchu. Takže tam bych viděl vliv toho lidského faktoru, který u těch Vrbětic v případě toho prvního výbuchu, tak byl si myslím očividný. Od toho roku 2014 probíhala bezpečnostní opatření v okolních obcích. Jak se to projevovalo na běžném životě lidí, tato zvýšená, zostřená bezpečnostní opatření, abychom si to dokázali i my ostatní představit? Co se tam dělo nebo odehrávalo během těch 6 let? Tak bezprostředně po tom výbuchu, jak po tom prvním a hlavně po tom druhém, takže tam to zasáhlo do životu těch obyvatel, došlo tam k evakuacím a vraceli se domů, tuším, že to bylo po několika dnech v tom druhém případě. Mimo to tam potom byly uzavřené některé silnice, teď tuším, že tam byla silnice, já nevím tu vesničku, už to nepamatuju, jsme tam jezdívali, ale byla tam uzavřená právě pro ty obyvatel silnice, takže oni museli z té jedné vesnice to objíždět. Jo. Poměrně dlouhou dobu, jo, to trvalo snad rok, kdy to objížděli a svým způsobem to, myslím, že dost znepříjemnilo život. A zase otázka, jakým způsobem jim to bylo ze strany státu kompenzováno. Já si myslím, že se o nějaké adekvátní kompenzaci hovořit do dnešního dne nedá. Za tu dobu během neuvěřitelných 6 let tady probíhal zásah složek integrovaného záchranného systému nejdelší v historii České republiky. Policisté, hasiči, záchranáři, armáda. Krajský policejní ředitel ze Zlína Jaromír Tkadleček tato 6letá bezpečnostní opatření odhadl na 1 miliardu korun. To je asi docela slušné odškodné za, řekněme, předchozí zanedbání bezpečnosti skladu, že? Já si taky myslím, ale že tady ty peníze by měly směřovat na ten IMEX, na tu soukromou společnost. Jo, když si to vezmeme, on to vyčíslil na miliardu, dělal se tam nějaký biznis policajtům, to znamená, že v uvozovkách 6 let tam něco, někdo tam dojížděl, něco tam dělal a mluvili média vůbec o tom, že IMEX Group, soukromá společnost, že vlastně to byla jejich objekt, ano, že prostě oni jsou nějak zodpovědní. Proč to měli platit daňoví poplatníci? Protože žijeme v České republice, jo? Jo, dobře. Navíc IMEX Group, společnost IMEX Group má výborného právníka, to je pana Ondruše, který odvedl nepochybně špičkovou práci, jo. To říkám naprosto bez nadsázky, jo. To tak prostě je za to placený a dělal skutečně špičkovou práci. Jo. Ta společnost si pronajala ty sklady od státního podniku Vojenský technický ústav. Zase je otázka, jak je možné, že co dělal do té doby ti pracovníci krizového řízení na krajském ředitelství policie ve Zlíně. Jo, vlastně bezprostředně před tím výbuchem tak došlo k výměně na postu krajského ředitele, ale co tam do té doby ti lidi dělali? Přece věděli, že mají zase v tom teritoriu svého krajského ředitelství, že mají tento objekt, jo, kde bylo několik těch muničních skladů, jo. Se dá na to krásně na mapě podívat. Takže co ta policie dělala, co dělal ten člověk, který má na starosti, nebo měl na starosti, jo, dneska už je možná v civilu, nevím, tak měl na starosti to krizové řízení a jak do té doby probíhaly kontroly ze strany policie, která tohleto všecko má v gesci, jo, zbraně a střelivo, jak to probíhalo. Jo. Tam potom, když došlo k tomu požáru toho prvního skladu, tak jak jsme se bavili s těma hasičema zasahujícíma, tak oni vůbec nevěděli, k čemu jedou. Jim bylo řečeno, že tam někde hoří les, takže oni jeli jako k požáru lesa nebo nějaké budky. A pak přijeli k tomu muničáku, když to začalo tam práskat, tak naskakali půl auto, pak to otočili a zmizeli. Jo. Jeli rychle pryč a zachránili si, bojovali o život v podstatě, ne o požár. Jo. A nevěděli, k čemu jedou. Tak jako, jak to tam fungovalo? To prostě vidět, že ten Zlínský kraj má dodnes jako dodnes se to tam táhne taková ta pachuť z těch 90. let. Pyrotechnická služba policie České republiky zlikvidovala více než 18 000 kusů munice. 5 000 kusů munice zlikvidovala v areálu na dočasných trhacích jamách. Jednalo se o 400 dělostřeleckých granátů,
a více než 4600 zapalovačů. A dále kolem 13 000 bylo zničeno na 22 pracovištích ve vojenském prostoru v Libavé. Tady se jednalo převážně o dělostřelecké granáty a dělostřelecké miny. Přesto ale v tomto prostoru bude nezajištěná munice po dobu dalších desítek let. Jak by si, Pavle, hodnotil práci a úsilí pyrotechnických služeb České republiky za tu dobu těch 6 let, Pavel Štěpán? No, já bych se na to podíval ze dvou úhlu. Jo. Nejdříve přímo k té otázce, kterou si dal, tak k té práci té pyrotechnické služby, tak tam by to nepřipomínkoval. Jo. Prostě oni postupují podle nařízení, podle nějakých interních aktů a tak dále. A samozřejmě postupovalo se dle pokynu vyšetřovatele, jo, který vlastně ten výbuch šetřil. Takže z toho pohledu bych tady nějak se do pyrotechnické služby nepouštěl, ale je otázka, jak vlastně probíhalo to vyšetřování, které probíhá dodnes, a jak probíhalo to ohledání místa činu, jo? Protože 6 let probíhalo v podstatě čištění, ohledávání a tak dále, ale jak chcete místo činu 6 let ohledávat, jo? Co tam nakonec najdete, protože mezi tím proběhlo 6 zim, napadl sníh, jo? Byly mrazy a tak dále, takže došlo k nějakým fyzikálním změnám a nepochybně to, co se tam mohlo najít bezprostředně u tom výbuchu, samozřejmě, že nebudem tady řešit to riziko a tak dále, jo, teďkom to, tak to, co se tam mohlo najít bezprostředně po tom výbuchu, no tak se tam těžko najde za 6 let, jo, nebo za rok, za dva, jo. Takže můžeme jenom z pohledu té pyrotechnické služby, jak jsem říkal, tam bych se do toho nějak nepouštěl, k tomu jenom potom řeknu takový dovětek, ale z pohledu toho vyšetřování, tak to vyšetřování v podstatě zpochybňuje samo sebe. A zase se dostáváme k tomu, jestli to není nějaká kůřová clona, to vyšetřování, a ten čas otupí tu pozornost veřejnosti. No a teď po 6 letech, jo, krajský ředitel slavnostně řekne, že to opatření stálo 1 000 000 000 korun. No, když to rozebereme, tak zase, jo, dostaneme se, teď se vrátím k té pyrotechnické službě, protože ono po těch 6 letech už kolovaly vtipy o tom, že pyrotechnická služba v podstatě, každý, kdo tam pracuje, tak má nové auto, myslím služebně, ono je svoje soukromé. Jo, dále tam byl nepochybně zajímavý rozsah přesčasových hodin, protože tam se ti lidé střídali z celé republiky. A další věci, jo, takže s tím zase souvisí, jo, odměny a tak dále, finanční náležitosti. Jo, takže ono je to zajímavé podívat se na to tady z toho úhlu pohledu, ale to primární, to vyšetřování, tak kolem toho je prostě ticho. Jo. Já si myslím, že kolem toho to ticho bude za nějaký čas, až, nebo teď možná ještě v průběhu toho covidu, který všechno zastiňuje, tak vyjde nějaká zpráva, že vyšetřování bylo odloženo, nepodařilo se zjistit skutečnosti a tak dále. A prostě v klidu zapomeňte, stát by naložil 1 000 000 000 na sanaci, aspoň teď, co se dá udělat, a všichni jsou spokojení, ale už se nedostaneme k tomu pozadí. A k tomu si můžeme něco říct potom za chvíli. To pozadí, to bude vlastně nejzajímavější část toho našeho rozhovoru, ale já bych se vrátil ještě k začátku tomu výbuchu, respektive situaci bezprostředně poté, protože tam i to vyšetřování bezprostředně po tom výbuchu provázely poměrně zarážející okolnosti. A to třeba to, že vyšetřovatelé se na to místo do epicentra muničáku vypravili až po 2 letech. Celé 2 roky trvalo, než se vyšetřovatelé vypravili k těm skladům. A to už tam dávno nic nebouchalo. Navíc armáda má přece k dispozici odminovací prostředky, které by přístup do těch muničáků umožnily v rekordním čase, abychom tady nemachrovali jenom od počítače. Nebudí to ve vás dojem, jako by stát a státní orgány od začátku věděli, co se stalo v tom muničáku ve Vrběticích a nechtěli to příliš rozmazávat a čekali právě, až všechno upadne v zapomnění, jako většina kauz v Česku. Otupení veřejnosti, jak si Pavel říkal. Pavel Štěpán ještě. Tak ono to na to nepřímo ukazuje, jo? A teď si vemte, jakým způsobem chcete, nebo když chcete ovlivnit vyšetřování, tak jak to uděláte? Neuděláte to tak, že si nezavoláte vyšetřovatele a neřeknete mu, hele, to potřebuje zahrát do autu. Ale udělá se to sofistikovaně, takže v tomhle případě já bych osobně nevylučoval možnost, že prostě došlo k tomu na nějaké poradě, tak prostě se řeklo, chlapi, na prvním místě je bezpečnost. Jo? Bezpečnost lidí, ono zní to hrozně logicky, ale když na tu bezpečnost dáváte extrémní důraz, tak v podstatě mezi řádky je vám sděleno, nespěchejte, a jak si říkal, prostě když se tam dostanou vyšetřovatele za 2 roky, nic se neděje. No, takže asi tolik. Další taková záhada, indicie je, že už krátce po explozích začala policie celou událost ve Vrběticích šetřit jako úmyslný trestný čin. I dokonce prezident Miloš Zeman tehdy se o té věci vyjádřil, že šlo o úmyslný trestný čin. Pamatuješ na to?
Jo, ty počátky byly provázené a tam těch výroků bylo více, jo, tam k tomu se vyjadřovala spousta politiků, dokonce se dá dohledat, že i Andrej Babiš tenkrát řekl, že konkrétně se vyjádřil k tomu druhému výbuchu, jo, tam řekl, že rozhodně, nebo tak vám tu řekl, že sklady ve Vrběticích rozhodně nevybuchly náhodou. A zejména se teda vyjadřovali politici potom k tomu druhému výbuchu, jo, tam to lze dohledat, je to zaznamenané, jo, většina z nich prostě říkala, to není možné, jo, tam ten druhý výbuch, tam to nebyla náhoda, byl to úmysl a to se musí vyšetřit, jo, takže to vždycky jsou kolem toho ty silná slova a všichni moc dobře, nebo si myslím, že většina věděla, co je v pozadí a takže to jsou ta silná slova pro veřejnost a ten čas to potom prostě uklidí a ono to vyšumí. Ale to je hlavně kvůli tomu mediálnímu boomu, to je hlavně, aby se udělalo bubu na lidi, co se děje, prostě bulvár z toho udělal to, co tam nebylo, si myslím, protože aby tam došlo k úmyslnému trestnému činu a zemřeli dva lidi, to je prostě, si myslím, že jsme v nějakým sci-fi filmu, jo. Přece nebudeme zabíjet lidi kvůli tomu, aby jsme udělali výbuch ve Vrběticích, kde potřebujeme vybuchnout, protože tam máme nějaký problém. Nevěřím tomu, že prostě byl to úmyslný trestný čin. Ale zase, jak říkal Pavel, to, jak se s tím manipuluje, že za 6 let se nic nevyřešilo, akorát nám nějaký ředitel z Zlínského kraje řekl, že to stálo miliardu, to je směšný. Takže abychom to uzavřeli, ten případ ve Vrběticích ani po 6 letech nebyl vyšetřený natolik, aby se odhalil viník. Myslíte tedy, že pachatel zůstane nakonec neznámý, nepotrestaný a ten případ vyšumí do vytracena, věc bude odložena? No tak o tom se nedá téměř vůbec pochybovat, jo. Takhle to dopadne, si myslím, a všechno k tomu směřuje. Protože když se podíváte na pozadí, tak si snadno domyslíte, že opravdu nebude zájem to vyšetřit. Já bych se ještě vrátil k tomu výbuchu, k tomu druhému. Jo. Pavel to možná potom komentuje z pohledu kriminalisty, který byl mnohokrát na místě činu. Vemte si, že když vybouchl ten první sklad, tak bylo to velice sledované. Jo. Tehdejší mluvčí z Zlínské policie, tak v podstatě každý den byla v televizi a komentovala ta opatření, která tam byla realizována. A jak je ten objekt střežený a kolik se tam střídá policistů a jak se to hlídá. Ale pravda je taková, že ten objekt nebyl střežený jakoby hermeticky, to znamená, že do toho areálu mohl kdokoliv proniknout, ať pod pláštíkem noci, anebo v nestřeženém okamžiku, protože ti policisté nestáli na dohled, jo, takže tam se dalo dojít, to znamená, že nebyl problém, aby tam někdo přišel a ten druhý výbuch nějakým způsobem inicioval. A ta bezbranost, jo, a nejest to bezbranost, nebo to byl úmysl té policie, se ukázala právě před tím druhým výbuchem, jo, nebo takhle, při tom druhém výbuchu, protože když vybuchl ten druhý sklad, tak tam potom byla ta vyjádření těch politiků, že to není možné, že to nebyla náhoda. A vlastně až po tom druhém výbuchu tam přijela armáda, která tam policii pomohla, protože policie byla naprosto bezbraná, nefungovala tam logistika, zázemí, jo. Přijela tam armáda, postavili tam kontejnery, budovali tam kuchyň a pak to hasiči dovezli kontejner k vrátnici a pak to trošku začalo fungovat. Ale do té doby to byl, jak bych to řekl, byl to takový uměle řízený chaos, jako ne úplně chaos doslova, ale tomu chaosu se to docela přibližovalo. Dobře, ale když to bude teda, když budeme hledat viníka a když budeme teda si říkat tu teorii, že druhý výbuch byl iniciován nějakým pachatelem, tak musíme směřovat to na ten INEX zase opět, protože komu šlo o to zahladit nějaký stopy z prvního problému? Jo, takže... No a tady se k tomu dostáváme, jo, protože, jak říkal Vítek, že se dostávám k tomu pozadí, tak já bych tady jenom řekl takovou informaci, že konzorcium obraného průmyslu dostalo na likvidaci střeliva, to znamená, to byla nevypotřebovaná munice ještě ze skladu Československé armády, jo, tak dostalo v letech 2005 až 2006, dostalo podle zpráv CISKu ze státního rozpočtu 2,5 miliardy, jo, na likvidaci této munice. A ta munice byla uskladněna v různých skladech, jo. Potom si jistě vzpomínáte, že proběhla v televizi reportáž o tom, co se našlo ve skladu ve Slatině, jo. To je ten zelený sport, jo.
příznivci střelby to znají. Takže těch skladů bylo po celé republice více. A ty Vrbětice nebyla výjimka. A teďkom jde o to, jak se ta munice likvidovala. Jo? To konzorcium obraného průmyslu dostalo ty peníze. A jak se ta munice likvidovala? Víme stoprocentně, že ta munice nebyla obchodovaná a nebyla vyvážena do zahraničí. Ta věc má ještě další velmi znepokojující rozměr v mezinárodním měřítku v rámci mezinárodního obchodu se zbraněmi. Pamatujeme si na rok 2017, kdy byl rozdrcený Islámský stát a zavražděný jeho vůdce Abu Bakr Bagdádi. Jeden z důvodů jeho zabití byla obava, že by mohl začít mluvit o dodávkách zbraní, odkud Islámskému státu proudily zbraně. Začaly se totiž objevovat fotografie českých zbraní a munice z oblastí vyčištěných od Islámského státu, kde vlastně ti bojovníci Islámského státu, když utíkali, prchali, tak tam zahazovali ty jejich zbraně. A k ním i spekulace o možné souvislosti tohoto nálezu s výbuchem dvou muničáků ve Vrběticích. Tedy ten výbuch měl podle některých hypotéz představovat jakousi kamufláž k tomu, aby z něj zmizely vyřazené RPG střely, rakety, granáty a miny a další munice, a na území, které dříve ovládal Islámský stát, se potom začalo nacházet velké množství zbraní z Česka i Polska. Jak si to vysvětlujete? Pohybujeme se samozřejmě teď v rovině hypotéz, ale vidíte tam určité souvislosti v rámci nelegálního mezinárodního obchodu se zbraněmi, Pavel Štěpán? No tak já je tam vidím, jo, protože pokud si člověk dá tu práci a pozbírá ty informace, tak si to potom poskládáte jako Lego. Jo. Akorát je problém, že ty informace, než je poskládáte, tak vám to chviličku trvá, musíte vědět, kde se ptát, kde je zjišťovat a tak dále. Ale není to neřešitelný rebus. Jo. A zase, jak jsem zmiňoval, předtím, když jsem pochválil práci advokáta Radka Ondruše, tak když se vyjadřoval k munici, jaká byla ve Vrběticích, tak on prostě řekl, jo, roky výroby byly mezi lety 85-89 a všechno bylo východní provenience. Takže on řekl v podstatě, jedná se o nějakou munici, která byla někde vyrobena, jo, v nějaké množství. To jsou ty neurčité formulace, takže, ale rozumíte, kam tím mířím. Zase vem si to jinak, Pavle, takže IMEX Group, to znamená, když budeme všechny tady ty hypotézy dávat dohromady, takže IMEX Group dělal nelegální obchod nejenom se Slovenskem, ale i s Islámským státem, to znamená, že tento soukromý subjekt napojený na stát stoprocentně se zadá za to, aby nebylo nic vyšetřeno. No, přesně, bych to nehrál jenom ten IMEX Group, já bych to nehrál jenom ten IMEX Group, protože... Dobře, ale zaštiťovalo to IMEX Group, tady ten areál Vrbětice zaštiťoval IMEX Group. No, on měl pronajaté ty sklady, některé, on neměl to pronajaté celé, měl tam pronajaté no. Totiž já bych to neházal pouze na ten IMEX Group, protože já bych ještě zmínil jednu skutečnost, samozřejmě se pohybujeme, ještě prozíkáme na hraně hypotéz, spekulace, ale americký server Real Clear Defense přinesl tehdy výbušný text o tom, že Donald Trump se nechtěl setkat s Milošem Zemanem, protože lidé v jeho okolí prý vyváží do Sýrie přes Azerbajdžán a diplomatické krytí české zbraně. Dodávky prý zajišťují firmy MSM Group a Real Trade Praha. Obě patří do skupiny Czechoslovak Group podnikatele Jaroslava Strnada. A Jaroslav Strnad měl velmi blízko k Miloši Zemanovi. Opět hypotéza, opět to bylo zveřejněno na tom serveru, dokonce to vyhlo snad i na protiproudu. A tehdy skutečně probleskovaly informace o tom, že enormní množství zbraní z Česka a Polska pod krytím NATO proudily právě do Pobaltí v rámci aliančních cvičení. Ale po skončení těch cvičení část těch zbraní zůstávala na Ukrajině, to je taky velmi zajímavé, protože výbuch ve Vrběticích v roce 2014, Majdan v Kyjevě taky v roce 2014, i když o půl roku později, jo, tak je docela zajímavá časová souslednost. Ale část těch zbraní měla skončit na Ukrajině tedy a zbytek zbraní byl odvezený loděmi do Turecka a odtamtud do Sýrie. Není tam pozoruhodná ta časová souvislost a i výskyt těch českých zbraní? Mám tady třeba fotku české pušky vzor 52, která byla nalezená po islámistech na těch jejich bývalých územích třeba. No nepochybně ano, no to vlastně všechno na to, jak jsem říkal, nepřímo ukazuje. A když se potom podíváš, když se zase ta informace se dá dohledat, že v podstatě Američané, to byla tenkrát tuším vypsaná zakázka, byla o tom reportáž dokonce a myslím, že byl o tom natočený film, že vlastně Pentagon nakoupil právě zbraně tady téhle východní provenience a dodával je
dodávali je do Afghánistánu, protože nechtěli, aby tam byly západní zbraně, ale aby se vlastně válčilo tady těma východními, takže dodával jakoby, prostě byly dodávány do Afghánistánu. A já do toho nechci zabředávat, jo. Ale lze tuhle tu informaci snadno dohledat, jo. Je to dohledatelné. A bylo to mimo jiné i v tom filmu, ten se jmenoval tuším Typci a zbraně, no. Bylo to trošku jako s nadsázkou, ale je to podle skutečné události. No. Totiž všechno to v nás budí dojem pašování zbraní mezinárodního obchodu se zbraněmi přímo pod kontrolou a krytím NATO. A ta cvičení NATO byla jenom krycím mechanismem nebo fíkovým listem, jak převážet obrovské zásoby zbraní a munice bez celních kontrol. To je zase další věc. Nebo snad někdo viděl, že by celníci kontrolovali americké konvoje NATO, anebo noční přelety těch amerických nákladních letadel na Ukrajinu třeba. Tak když opravdu uvažujeme v tomto mezinárodním kontextu, tak jestli vážně ten výbuch ve Vrběticích nebyl nějakou kamufláží pro tento mezinárodní obchod se zbraněmi, protože mimochodem oba ty muničáky, číslo 12 a číslo 16 ve Vrběticích, si pronajímala právě ta stejná firma Imex Group, kterou jsme zmínili, která se zabývá obchodem se zbraněmi. Tak jaké zbraně tam byly, jestli byly skutečně zlikvidované nebo zlikvidované jenom na papíře a ve skutečnosti byly odvezené kamsi. Ty firmy na tom ještě následně mohly vydělat, protože je nikdo nekontroloval, všichni poskakovali kolem reflektory na svíceném vrbětickém muničáku a ty tmavé kouty nikdo nehlídal. V podstatě největší tmavý byla samozřejmě pod lampou. Přesně tak, protože když se na to podíváte, tak kdo vám uděluje licenci? Licenci vám neudělí nikdo tady na okrese, že jo? Ta se uděluje na ministerstvu. To znamená, že a zase ministerstvo je ovládané politicky a jsou tam nějaké zájmy. Takže zase je to řetěte z nepřímých důkazů nebo nepřímých indicí, ale dá se to poskládat, dá se to dohledat, jo? Ale jsou to věci, o kterých se prostě nemůže nahlas hovořit, protože zase by ta veřejnost byla zneklidněna. A zkrátka ta zbrojní lobby je mocná, jo? Takže tady se veřejnosti hodí, že tady prostě došlo k nějakému výbuchu, jo? Výbuchu toho druhého skladu snad nikdo nepochybuje, že došlo, nebo že byl, nebo nikdo snad nepochybuje o tom, že ten výbuch nebyl náhodný, jo? Že prostě ten výbuch měl něco zakrýt a byl iniciovaný tak, aby se něco skrylo, aby se na něco nepřišlo. Bylo to účelové. A když se podíváme na to, když nebudeme se věnovat tomu mezinárodnímu obchodu se zbraněmi, ale podíváme se na ten mechanismus toho šetření a vůbec toho šetření toho výbuchu a ten mechanismus těch tanečků kolem, tak je jasné, že to není úplně, že to není prostě čistý křišťál. Jo. Pavel Nováček, Pavle, co ty jako bývalý kriminalista říkáš na tuto sérii nepřímých důkazů, které tady skládáme jako řetězec za sebou, různé události a souvislosti a tak dále. Dává ti to nahlédnout do té zbrojářské lobby, že tam opravdu ten výbuch ve Vrběticích mohl být nějakou kamufláží fíkovým listem, aby zakryl mezinárodní obchod se zbraněmi, že ty zbraně vlastně nebyly zlikvidované, ale že v podstatě byly tímto způsobem převezené pod krytím třeba vojsk cvičení NATO na východ na Ukrajinu a potom přes Turecko do Sýrie. Ano, ty teorie, hypotézy, které tady tvrdíme, dávají nějaký smysl, ale zase já, jak jsem vám oponoval, takže došlo k vraždám teda těch lidí, kteří tam prostě skončili svůj život, tak je prostě obětovali, jo. Myslím. Američané tomu říkají collateral damages, to znamená kolaterální ztráty. Aha, takže oni mají proto termín jako. Takže já nevím. Ty oběti určitě měli svoje pozůstalí, takže pozůstalí, aby nás poslouchali, aby prostě začali taky oni konat ty pozůstalí po těch obětech. Samozřejmě jako kriminalista tady ten řetězec těch informací, který jsme tady vypotili ze sebe, dává smysl, to znamená, že teď záleží na, jenomže vemte si, žijeme uvnitř Evropské unie v České republice, to znamená, že jestliže došlo k tady k tomu, co jsme naznačili, což je samozřejmě nelegální obchod se zbraněmi a podporování terorismu, tak to bude zašlapáno do země a právě tomu nahrává i ta dlouho působení 6 let pyrotechniků a celého zlínského policejního kraje na tady tom malým, já nevím, kolik to má, jestli kilometr, nebo teď nechci kecat tu, jak to bylo velký ty Vrbětice, ale jestli tam 6 let tam něco dělali, tak 100% nějaký adekvátní přímý důkazy nikdo nenalezne. Ještě k tomu doplnil, jo, k tomu řetězci nepřímých důkazů, nebo prostě tenkrát o tom psal magazín Týden, jo, tam se dá dohledat docela spousta informací a on, tam ten reportér právě psal o obchodu se zbraněmi, jo, že vlastně takovou munici, která byla určena tu likvidaci,
tak lze vyvést do Iráku z dvojí dokumentaci, jo? Jednou jako cigarety a po druhé jako skutečnou munici. A zase jde o to, jak jsem říkal, že někdo to prostě deklaruje, někdo vystavuje ty dokumenty a tak dále, někdo nad tím jakoby bdí a někdo nad tím dohlíží. Jo, takže skutečně není to hra jako na okresní nebo krajské úrovni, ale je to hra na té nejvyšší úrovni. Jo. Dobře, ale tak mluvíš o tom, že nikdo to dohlíží. To znamená, že i ředitel krajské policie ve Zlíně by měl teda mít přehled o tady tom, protože on je taky vysoký představitel něčeho. Takže by měl. Tomu třeba stačí, já nevím, teď budu spekulovat, ale tomu třeba stačí, když je naznačeno, aby neotvíral oči úplně. Tak by to měl říct veřejnosti, jestli mu někdo něco naznačoval, tak by měl být tak zodpovědný, že by to měl veřejnosti sdělit, jestli dospěl do takové fáze, že prostě ho začal někdo vydírat. To nemůže, protože hraje roli nějaký bakšiš nebo oblus nebo něco podobného, nebo nabídnutá částka provize z těch obchodů, aby měl ty oči zavřené nebo aby je neotvíral úplně, jo. No ale riskoval, jak jsme se bavili na začátku Vrbětic, riskoval hasiče, tam přijížděli hasiči k něčemu, ty riskovali svoje životy, nikdo je neobeznámil s tím problémem, takže se hodně riskovalo životu mezi náma, nejenom tak, dva. Tak, měli jsme tady padáky, kde jeden voják taky zahynul, protože jeden jistý politik věděl, co to je za padáky, jaké jsou vážní kvality a přesto ty vojáky na to poslal, jo, aby skočili a utestovali ty padáky. Takže vlastně my jsme lidé druhé kategorie. My jsme takové ty loutky, se kterýma je manipulováno a nezáleží na jejich životech. No, jako ty jsi to řekl docela drsně, ale v těchto případech, nebo konkrétně třeba u těch Vrbětic, tak je to tak, jo, že prostě na ty lidi bylo nahlíženo jako na lidi druhé kategorie. Jo, a teď nemyslím ty dva pracovníky, kteří zahynuli při tom prvním výbuchu, jo, tam nejspíš došlo k nějaké chybě při té manipulaci, jo, tam. Ale riskovali tam ty hasiči a všichni. To ano, prostě, ano, to jo, protože, jak jsem říkal, tam prostě zase otázka, co dělal vůbec ten, jak tam fungovalo, nebo spíš nefungovalo to krizové řízení, že jo, jak si předávali informace a hlavně, jak probíhaly kontroly ze strany policie těch objektů, protože pokud tam docházelo k obchodování s tou municí, to znamená, že ta se v těch skladech obměňovala, jo, tam se něco navezlo, pak se to prodalo a tak dále, tak jak to ta policie kontrolovala, jo? A to je si myslím naprosto zásadní. To znamená, že oni museli vědět, co v těch skladech je. Já bych chtěl ještě nadnést jednu věc. Možná si vzpomínáme na to, že naše armáda, česká armáda vyčlenila v roce 2014, v témže roce, kdy došlo k výbuchu Vrbětic, na žádost Spojených států amerických munici za 41 milionů korun na pomoc Kurdům, kteří tehdy bojovali s Islámským státem. Šlo o 10 milionů nábojů do útočných pušek, 8 milionů nábojů do kulometů, 5 tisíc střel do pancéřovek a 5 tisíc ručních granátů. Všechno bylo v Pardubicích naložené do 8 velkokapacitních letounů C-17 Globemaster americké armády a přepraveno do oblasti bojů v Sýrii. Vidíte to jako další reálnou možnost, jak by se ty zbraně a munice mohly k Islámskému státu dostat, protože nikdo neví, kolik toho ve skutečnosti ti Kurdové dostali. Jo. Tu předávačku sice natáčela média, ale to přece jenom nic neznamená. Ještě Pavel Štěpán. No tak samozřejmě to jsou ta divadelní představení pro diváky a zase jo, je to jenom jakoby nasvítí se jenom ten střípek, jo, a to, co je za tím zrcadlem, tak tam už prostě oko toho diváka nedohledne. Jo. Tak to prostě je. Já jsem ještě přemýšlel, jestli to, co teď budu říkat, mám vynechat, ale ono je to docela i hodné to zmínit teď. V tom prvním skladě bylo údajně umístěno 57 leteckých pum v rámci těch Vrbětic. Každá z těch leteckých pum obsahovala 70 kg trhaviny, což odpovídá sovětským trhavým bombám FAP-100. Téměř 7000 kusů dělostřelecké munice a na 4 miliony nábojů. K tomu tisíce samopalů a pak ještě obrovská náhoda. Těsně před tím výbuchem tu firma umístila další munici z jiného skladu, jehož pronájem končil. V tom druhém skladě číslo 12 leželo podle záznamů 4774 kusů munice, plněné 7,5 kg trhavinami, 688 dělostřeleckých granátů, každý plněný 6,2 kg trhaviny a dalších 600 kusů munice s obsahem 5,9 kg trhaviny. Celkem 50,4 tun trhaviny. Dohromady docela slušný arzenál a zmíněné ruční zbraně a střelivo, které k ním patřilo, samozřejmě spolu s minami maďarského původu a s protitankovými střelami, které naše armáda vyřadila, což docela dobře odpovídalo tomu, co
se objevovalo na těch snímcích z oblastí vyklizených Islámským státem. Ono opravdu by bylo potřeba nashromáždit maximum fotografií třeba z té Sýrie po tom Islámském státu, když tam ti bojovníci utekli, k tomu pár vojenských expertů, ale dalo by se to vystopovat, protože nikdo neví, jestli se v těch skladech do poslední chvíle nacházelo třeba, já nevím, 3000 protitankových střel, nebo jenom 500 a třeba 2500 zmizelo, jo, těsně před tím výbuchem. To podle těch rozmetaných úlomků a střepů se vlastně nikdy nedá dopočítat, znamená, že nikdy to nikdo pořádně nezjistí. Nedá, no a samozřejmě zase je to otázka toho, jak jsem zmiňoval předtím, jak ta policie to kontrolovala. Jo, to je prostě primární, protože nikdo jiný tady na tomhle úseku nedělá ten dozor. Jo? Je to v gesti policie na úseku zbraní a střeliva. Takže zase pořád to směřuje na to, jak tam ty kontroly probíhaly, jak byly kontrolovány ty evidence, zda to jenom bylo formálně, to znamená, že jim byl předložený nějaký seznam, co tam je, dobrý, ale tady to počkrtní, tady z toho futíme, ale už se to nekontrolovalo fyzicky. Jo, to je ten zásadní jako problém, který je úplně v pozadí, protože tady se do médií se dávají ty následky, jak tam probíhá ta likvidace, jak se tam hledají ty zbytky těch granátů, jak to potom se odpaluje v těch trhacích jámách, ale to už je ten následek, ale tu příčinu, tak potom si myslím, že nikdo ani nepase. Jo. Zase, jak jsem říkal, se to zastře tou bezpečností a vlastně zavře se voda, nebo tady se zavřela zem, jo, nad tím. My jsme se bavili o roce 2014, kdy Američané na C-17 Globemaster na těch velkokapacitních dopravních letounech vojenských přepravili ty munici a dokonce ta spediční firma, respektive Američané, další várku odvezli z těch Pardubic v lednu 2016, kdy expedovali další zásilku zbraní a munice Kurdům a něco málo mělo jít snad i do Jordánska, mám takový pocit, tak třeba zbrojařská společnost něco levně nakoupila nebo získala, draze to prodala do nějaké oblasti, ve které se válčilo a kde je velká poptávka a tak dále. Prostě jsou to hodně zajímavé věci, ale já bych se ještě chtěl zaměřit na jednu věc poměrně zajímavou. Totiž syn bývalého slovenského prezidenta Andreje Kisky, Andrej Kiska junior, působil ve zbrojařské firmě Benson Oak SRO, kterou založil Gabriel Eichler. Sám Gabriel Eichler pracoval v Rothschildově Bank of England a je blízkou osobou napojenou na Mikuláše Dzurindu anebo Ivana Mikloše na Slovensku. Gabriel Eichler vedl zprivatizovanou východoslovenskou železárnu, východoslovenské železárny a mimochodem Gabriel Eichler vedl i u nás v České republice podniky jako ČSOB, ČES nebo Česká pojišťovna. A teď proč to zmiňuju? My tady řešíme výbuchy muničních skladů ve Vrběticích. Hlavní vinu a podíl na tom výbuchu nesl provoz linky na zpracování raketového paliva, která je umístěná ve stejném areálu a právě v tomto areálu budovy byla povolená linka na zpracování starého raketového paliva společnosti Bochemie, akciová společnost se sídlem společnosti v Novém Bohumíně. A v dozorčí radě této firmy Bochemie, provozující linku na zpracování raketového paliva, seděl i také Andrej Kiska mladší. A tady se nám ty informace skládají dohromady, protože tato firma Bochemie, kde Andrej Kiska mladší seděl v dozorčí radě, je investicí fondu zbrojovky Benson Oak SRO, pro kterou Andrej Kiska mladší také pracoval. A zase tato zbrojovka Benson Oak, Gabriel Eichlera, je investorem ve firmě Credo Ventures, pro kterou Andrej Kiska mladší pracoval také později. Jo? Takže abychom si to shrnuli, protože v tom může nastat tak trochu lehký zmatek pro naše posluchače. Firma Bochemie, která provozovala ve Vrběticích linku na zpracování raketového paliva, na kterou bylo poukazováno v souvislosti s výbuchy těch muničáků, je investicí fondu zbrojovky Benson Oak Gabriela Eichlera. A zase tato Benson Oak je investorem firmy Credo Ventures. A pro všechny tři společnosti pracoval Andrej Kiska mladší, syn bývalého slovenského prezidenta. A teď zásadní otázka, také rovina v spekulacích hypotéz. Jakým způsobem je rodina Kisků zapojená do zbrojařského průmyslu? Možná jsme opravdu na stopě něčeho velkého, zajímavého, čemu se ještě v budoucnu budeme hodně divit. Tak to je jenom takový možná epitaf té vrbětické epizody. Pavle Štěpán, máš k tomu něco? No, já bych to celkem zajímavě popsal, ale já bych tady se vrátil zpátky k té policii. Jo, a zase teďkom zmíním tu v podstatě neschopnost policie tohle to vyšetřit, protože jestli jsi schopen dohledat tyhle informace
a policie by to měla být nepochybně také, tak policie má mít další prostředky, jak to vyšetřování vést dále. A já si myslím, že skutečně tady v tomhle případě buď se prokazuje ta neschopnost, na což moc, no a i když ono dneska je ta policie v takovém stavu, že bych se tomu nedivil, ale je tam i prostě vidět, že nelze vyloučit nějaký zásah nebo prostě nějaké doporučení, hoši, v tom se nehrabejte, jo, a to vyšetřování nijak nedopadne, jo. Ono hlavně vyšetřovatelé mají větší moc než Vítek, jo, mají informační systémy, mají povolený prostě vyšetřovací metody asi obsáhlejší než má Vítek, takže Pavle, myslím si, že určitě tam někdo říká, že se, ať se nikdo nekouká tam, kam se má koukat. Jo, přesně tak, takže dostáváme se k tomu, komu vlastně... Jsou veřejné informace všechno. Jo, ale zase se dostáváme k tomu, komu ta policie slouží, jo. Jestli teda slouží opravdu lidem, jo, a slouží ve prospěch, vyloženě ve prospěch tohoto státu. Ne, Pavle, nebo... lidé si jenom platí tu policii, lidé si platí tu policii, ale slouží... Jo, takhle, takže dneska už jsme trošku to povyšili na jiný level, jasně. Jo, lidé si platí policii, ano, rozumím. Lidé si platí tu policii akorát, ale komu slouží policie nebo komu slouží vedoucí pracovníci policie, to už můžou sloužit třeba firmě Excalibur nebo jiný firmě. Jo, nebo protože ono to vyloženě, jak to říkal víte, tak ono to vyloženě bíjí do očí, jo. Ale samozřejmě, pokud se nenazbírají důkazy, tak jo, beru. Ale v případě, že jako jsou tady indicie a dá se na něčem stavět, jo, a dá se prostě na tom pracovat, dají se ty informace sbírat a tak dále, tak si myslím, že spíše tady připadá úvahu ta druhá možnost, že se do toho prostě nechce, anebo je naznačeno, ať to vyšetřování prostě nepokračuje, protože v těchto těch vysokých záležitostech, tak ta policie ty možnosti má, jsou tady informace případně od BISky a tak dále, ty informace se dají dohledat, jo, ale prostě když se nechce, tak je to horší, jak když se nemůže, no. Takový ještě střípek, proč myslíte, že jezdil ex-prezident Slovenska Andrej Kiska senior, Andrej Kiska starší na Ukrajinu, kde se upřímně bratrsky objímal s Valcmanem alias Petrem Porošenkem, dřívějším prezidentem Ukrajiny. A část zbraní munice z Hrbětic měla podle mnohých indicí skončit také na Ukrajině, protože tam proběhl kyjevský Majdan ve stejném roce, kdy vybouchly ty Vrbětice. A jeho syn Andrej Kiska mladší seděl ve firmě Bochemie, která provozovala linku na zpracování raketového paliva ve Vrběticích, na kterou bylo poukazováno v souvislosti s těmi výbuchy těch muničáků. Jo. Jenom klademe opravdu otázky, neznáme odpovědi, nikoho neobvinujeme, nikoho nevidíme, ale stejně jako detektivové vyhodnocují řetězec událostí za sebou, tak to děláme i my, klademe otázky, jaká je tu souvislost. My to nevíme, my se jenom domníváme. Jo, nepochybně, abych se tady třeba do toho nepouštěl, protože jo, to už se zasahujeme hodně za hranice. Nicméně je to, jak jsi říkal, je to zajímavé a skutečně to ukazuje to na to, že prostě se tady hraje nějaká vyšší hra, jo, nebo někdo prostě tady hraje s vyššíma kartama, než jaké má ta policie k dispozici a prostě tady vytahuje ty trumfy a ta policie je jakoby v opozici, no. Podle všeho to tak vypadá. No v každém případě, když se podíváme na tu Ukrajinu, v každém případě Porošenko, čokoládový magnát, nemohl vědět, jak dopadne revoluce na Majdan v Kyjevě. Oni se nebáli nejenom východu Ukrajiny, oni se báli i západu Ukrajiny, protože přece jenom to ukrajinství, to je čistě ten nacionalismus, ten až fašismus je vlastně to je Kyjev. Ale oni se mohli vyzbrojit, oni nevěděli, jak to dopadne. Oni udělali revoluce a čekali na odezvu. Takže mohl být v uvozovkách Porošenko s Kiskou nějak domluven o nějakých dodávkách zbraní. To nevíme, všechno to je hypotéza, ale když si vezmeme ten rok 2014, že se tady to událo, i ty aktéři jsou takový stejný, tak možná. Pořád tam jsou ti též lidé, kteří se tam pořád dokola. Ano, je to divný. Ale samozřejmě my nevíme. Nevíme, hypotéza. My pouze skládáme. Dedukujeme. Ano, dedukujeme, tak to se snad ještě může tady u nás. Já jenom takhle jenom vložím posluchačům takovou zajímavost, co se u nás už nemůže. Protože já jsem si dovolil na jednom, já to řeknu, na serveru Seznam.cz v diskuzi, tam byl článek o tom, že úplně odbočím, omlouvám se, ale musím vám to říct, protože co se děje v dnešní době je šílený. Na Seznamu.cz byl článek o tom, že v Jakutsku je minus 53 stupňů, že tam ty Rusové mrznou v 53 stupních. A představte si, že tam nějaký člověk v diskuzi napsal, to máte za to,
že jste k nám přijeli v 68. A já jsem tam napsal k té diskuzi, a to je taková fakt opravdu, já jsem napsal, vážený pane, a co byste udělal Němcům za ten 39. Jo? A teď si představte, že jsem do 5 minut byl zabanován a byl mi zastaven účet. Diskuze. Za to, já jsem psal poté na Seznam.cz a Seznam.cz mi automatickým robotem napsal, že jsem dezinformoval. Tak abyste věděli, kde žijeme, v jaký zemi žijeme. To je neskutečný. Takže dezinformace je to, že tady byl vpád německých vojsk Wehrmachtu. Ano, ano, nic jiného, žádnou vulgaritu, žádnou nějakou excesi jsem tam nenapsal. Napsal jsem pouze, vážený pane, co byste udělal Němcům za říjen 39. Teď jsem měl na mysli o první okupaci Sudet, pamatatelnou. Přezen 39, ale žijen 38. Ano, žijen 38. No, takže se to zablokovali. Tady v tom státě žijeme. Expolicisté Pavel Nováček a Pavel Štěpán jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku a potom vstoupíme do poslední kratší části našeho pořadu, kde se podíváme na další kontroly, které byly prováděné po výbuchu ve Vrběticích. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, hezký večer. Písnička je za námi, vracíme se to zpátky od mikrofonu a zdraví Vítek. Spolu se mnou jsou tu expolicisté Pavel Nováček a Pavel Štěpán. My se bavíme o výbuších muničních skladů v Bílině u Teplic a následně tady ve Vrběticích před 6 lety v roce 2014, vlastně před 7 lety téměř. A teď budeme probírat i kontroly, které potom následovaly po výbuchu ve Vrběticích. Po výbuchu ve Vrběticích byly prováděné totiž kontroly míst, ve kterých byla také skladovaná munice. A jedním z těch míst byly Bojkovice, konkrétně muniční sklad firmy Zeveta, kde bylo skladovaných neuvěřitelných 40 000 protitankových střel RPG. Co se vyšetřilo, Pavel Štěpán? No, tak tam vlastně v té Zevetě probíhala kontrola, zase bylo to na základě události ve Vrběticích a ono to tak vždycky v tomhle státě tak funguje, jo, že všecko funguje, všecko je úplně v nejlepším pořádku a jakmile se něco stane a ten v úzovkách systém selže, tak se zase všechno kontroluje, jo, jestli je teda opravdu všechno v pořádku. Takže tak tomu bylo i v tomto případě a následovaly kontroly v objektech, kde byla uskladněna munice a to bylo řešeno celorepublikově, takže ty kontroly probíhaly ve všech krajích, v každém kraji, kde byl nějaký objekt, kde byla skladována munice, tak tam probíhaly ty kontroly a jednou z těch firm byla právě, jedním z těch objektů, tak to byly sklady firmy Zeveta Bojkovice, která se zabývá výrobou právě těch, jak jsi zmiňoval, ty RPGčka, kromě toho myslím, že tam vyrábí nějakou jinou pyrotechniku a nějaké protiletecké střely nebo náboje a do protileteckých kulometů a tak dále. A tam vlastně došlo k tomu, že jak se dá zase dohledat z veřejných zdrojů, jo, došlo k tomu, že tam byla prováděna kontrola, nejdříve tam byly nějaké problémy se vstupem do objektu, to potom se to všechno vyjasnilo, takže ta kontrola probíhala a policie ty RPGčka zabavila, jo, s tím, že nebyly skladovány podle tehdy platných zákonů a zákonných norem. A ten, no je zajímavé, že vlastně v době, kdy ta policie ty RPGčka zabavila, tak potom vysvětloval právník firmy, že ty RPGčka nelze skladovat jen tak v nějakém objektu a že vlastně ten objekt musí mít dřevěné stropy, když to bouchne, tak aby to letělo nahoru, což je logické. A tady vlastně směřoval to tímhle směrem, ale zcela pominul to, že policie firmě vyčítala, že v rozporu se zákonem o zbraních a střelivu, takže ty sklady neměly elektronické zabezpečení. No a to byla pravda, protože tam se to elektronické zabezpečení montovalo v zápětí, no, bezprostředně po zahájení té kontroly. Jo, kdy tam se na ty sklady montovaly ty infračervené závory, do té doby tam nebylo nic, jo, ty sklady byly zajištěné jenom nějakým zámečkem, to znají ještě starší chlapi, kteří byli na vojně a to byly ty maličké zámečky na V3S-kách, tak takovým zámečkem byly zajišťované některé ty sklady, jo. Že takhle tam byla zajištěna ta munice a v podstatě to bylo jako supermarket, když to přeženu, jo, kam si mohl kdokoliv, kdo o tom věděl, jak se tam mohl zajít, odnést si to RPGčko a teď se můžeme ptát, jestli by ta firma, když zjistí, že tam došlo ke ztrátě jednoho nebo dvou RPGček, tak jestli by to hlásila policii. No, to jenom tu otázku nechám ve vzduchu. Takže víme, že tehdy těch 40 000 protitankových střel RPG nestřežilo, nehlídalo žádné elektronické zabezpečení. Jak Zeveta od té doby vylepšila své bezpečnostní prvky? No tak v té době tam se namontovaly ty infračervené závory a tím vlastně to splnilo tu
to znění toho zákona o zbraní a střelivu a aby potom se ty RPGčka nějak vrátily zpátky, tak došlo k takové, když to řeknu, právní kličce, zase se to dá volně dohledat a teď to ocituji. Uvedená firma přestala být držitelem povolení k zahraničnímu obchodu. V dané věci tak mělo rozhodovat krajské ředitelství policie a nikoli v policejní prezidium, vysvětlila mluvčí ministerstva vnitra Hana Malá. Jo, to znamená, že vlastně se to svedlo na špatné rozhodnutí, že rozhodovalo policejní prezidium o tom, že ty RPGčka byly zabavené. Ale tady se prostě říkalo, že firma přestala být držitelem povolení k zahraničnímu obchodu a tudíž mělo rozhodovat krajské ředitelství, takže to rozhodnutí bylo neplatné a tudíž se ty RPGčka zase vrátili. Jo, je to jenom ukázka opravdu té právní kličky, jak ta firma z toho vyklouzla a ty RPGčka se jí vrátili. Jo, takže je to neuvěřitelné, jo, ale prostě žijeme v České republice a tohle to všechno se tady děje dnes a denně. Jo, takže firma z toho vyklouzla, ale chtěla po státu 10,5 milionu korun za to, že to stát zabavil na tu chvíli, ty jejich RPGčka. No tak samozřejmě, jo, to je třeba ze státu vytáhnout peníze, jo. Ale tady zase, jak jsme se bavili předtím, jo, předtím jsme se dostali až jako k takovým dedukcím, ale tady se dá se to dohledat, já jsem ty dokumenty měl schované, ale mám je asi v jiném počítači. Takže když armáda nakupovala RPGčka, tak byla vypsána na to veřejná zakázka. A vlastně ty RPGčka tenkrát dodávala právě Zeveta Bojkovice. A zase na druhou stranu Zeveta od armády vykoupila zpět munici, která už jakoby prošla tou dobou životnosti a Zeveta tu munici měla delaborovat. A když jsme předtím se zabývali těmi úvahami teoretickými, tak teď můžeme v těch úvahách pokračovat, jo? Protože ty RPGčka, když si vezmeš výtku to množství, tak je to v hodnotě, to nejsou desítky milionů, to jsou miliardy, jo? Celkový objem toho množství té munice. A jestliže ta firma to vykoupí za nějakou zpět od armády za nějakou zlomkovou cenu a teď s tou municí musí nějak zacházet, jo, takže měla by delaborovat nebo zkontrolovat, v jakém je stavu. A teď se můžeme domýšlet, došlo k delaboraci nebo došlo jenom ke kontrole, došlo jenom k přepsání čísel a ta munice, protože byla zhledána, že jí nic není, protože je bezvadně zabalená, tak byla prodána potom znovu. Jo, to teď tu otázku nechám viset ve vzduchu. A zase, komu z toho, jo, to byly obchody, jak jsem říkal, 2 miliardy, takže komu, kdo nad tím držel ochranou ruku a komu z toho šly peníze? Jo, zase to nebyl člověk z nějakého okresního ředitelství nebo z krajského ředitelství, jo. To prostě ty nitky zase bychom museli hledat hodně vysoko a od toho bychom se mohli potom teoretizovat o financování zase politických stran, které prostě mají v gesci příslušné ministerstvo a tak dále, do toho se nebudeme pouštět, jo. Ale to je prostě taková otázka nebo návod pro ty posluchače, jo, jak to tady funguje. Takže jenom bezpečnostní prvky na dveřích skladu té Zevety v Bojkovicích byly, než se tam tedy nainstalovaly ty infračervené závory. Jinak se tam tedy tehdy mohly při troše dobré vůle Olgy Havlové dostat jenom trochu šikovnější zloději. Ale s tou armádou to je docela zajímavé. Takže jaká je tady pointa? Zeveta prodala údajně armádě ty protitankové střely RPG a za přibližně 10 let nebo nějakou takovou podobnou dobu ty protitankové střely RPG Zeveta koupila zpátky od armády. Potom je delabrovala nebo modernizovala a tak dále. A potom ty samé už modernizované protitankové střely RPG armáda koupila podruhé, takže si to takto přehazovali. Ale proč? Jaký byl ten důvod? Jednalo se o změnu evidenčních čísel munice třeba? Ne, tak ten důvod jasný, tam pokud to takhle probíhalo, ale říkám, to jsme jako v rovině teďkom spekulací nebo úvah, jo? Ale jakože pokud to takhle probíhalo, tak samozřejmě, že tím motivem je jako primárně finanční zisk, finanční profit, protože to v podstatě jenom otočíte zboží na skladu, které se jakoby přebalí a je funkční, jo? Tomu nic nebylo, jo? Potom až třeba ta munice, až má dosáhne nějakého stáří, tak potom se třeba vyveze do zahraničí a tam se zlikviduje. Já vím, že třeba se, když byla operace Pouštní bouře, no tak v Kuwaitu, tak tam se taky tyhle RPGčka se tam vystřelovaly, jo, tam prostě kluci s tím stříleli do těch vraků a je to v rámci výcviku, tam se to vyvezli taky jako desítky. Jo. Takže jenom abychom to správně pochopili, nebo abych to já hlavně pochopil, Zeveta tedy poprvé prodala armádě střely RPG údajně. Tady se mohla změnit evidenční čísla těch střel RPG, přebalit, potom aby armáda nemusela platit modernizaci,
tak je už se změněnými evidenčními čísly prodala zpátky Zevetě, která provedla tu modernizaci těch střel. Ne, neprodala, armáda... ta Zeveta je odkoupila, protože ta armáda tu munici jako vyřadila, jo? Takže ona ji vyřadila a dala ji v podstatě jako nabídla ji ke znehodnocení, takže to je jedno, kdo to odkoupí, že jo? Tam. Takže prostě ta Zeveta se nabídla, my to odkoupíme, znehodnotíme, jo, takže protože tohle to lze dohledat, jo, takhle to prostě probíhalo, jo. Ale říkám, tady jsme, jo, tady už potom jenom pohybujeme se v úvahách, jak s tou munici bylo dále naloženo, jo, jestli ta Zeveta ji skutečně zelaborovala, anebo jestli došlo jenom k tomu, že tam, jo, byly provedeny nějaké dílčí úpravy a zase to bylo v těch skladech a pak se to mohlo armádě prodat. Pokud armáda tu munici poptávala, tak ji mohla prodat z doma, že? A zase tam šlo jenom peníze, jo, zase o zisk a kam ty peníze šly, kdo zatím stál, no, kdo to vymyslel, jo, takže je to v podstatě jednoduché. A kolik stojí vlastně pro naší představu jedna protitanková střela RPG, jenom pro představu, kde si jsem zaznamenal částku 75 000 korun? Mohl by tak odpovídat, nebo je to dražší, levnější? No, já myslím, že nějak kolem té částky by to mělo oscilovat. Já jsem tu částku věděl, protože já jsem tenkrát našel jsem tu veřejnou zakázku právě na nákup té munice, takže tam byl počet těch střel, jo, i celková částka na tu zakázku. Ale říkám, mám to uložené někde v jiném počítači a jak teď jsem neměl často dohledávat a jak jsem to zkoušel, tak se změnil ten rejstřík těch veřejných zakázek, jo, že dříve to bylo v tom EZAKu, dneska je to v tom NENu a tam jsem to nedohledal. Je to šance pro nějakého piráta nebo kdo se tím zabývá, pro nějakého datového analytika, může to zkusit najít. Jo, ale asi ta částka bych řekl, že tak sedí, jo, protože tak nějak se pohybuje, tuším, tak nějak se cenově myslím, že pohybuje i ten švédský Karl Gustav, ta jedna střela taky stojí kolem 80 000. Pokud není dražší, stojí 150, jo, ale to nějak by tak oscilovalo kolem těch hodnot. Takže když vynásobíme 75 000 korun krát 40 000 protitankových střel RPG, vyjde nám přibližná částka kolem 3 miliard. A teď si vezměme, kolik může taková firma vydělat jenom tím, že těm střelám na papíře jenom přepíše evidenční čísla a přebalí je a potom je zase prodá zpátky. Opět pouze spekulujeme, ale má to docela reálné obrysy. Jo, tak to se šikovně může rýžovat miliardy, lajkům se hodí vějíčka, nikdo si toho nevšimne a se zbraněmi se kšeftuje ve velkém. Mohly to být Vrbětice, mohla to být Zeveta z Bojkovic. Skutečnou pravdu se nikdy nedozvíme. Můžeme jenom sestavovat opravdu více či méně pravděpodobné scénáře ze střípků, které se sbíráme. Zase jsme u úlohy té policie. Jo. Vemte si, že když vlastně poté ta policie prováděla tu kontrolu, která byla důkladná, tam se to skutečně kontrolovalo na kus, jo. Ale jak ta kontrola ze strany toho zlínského ředitelství probíhala do té doby? Jo? Pochybuji, že tam pracovníci toho odboru zbraní a střeliva, že tam kontrolovali všecko do kusu. Jo? Tomu prostě nevěřím. Tam se předložila nějaká evidence, tady to je. Jo? Takhle nevím, jo? Netroufám si o tom spekulovat. Ale jestliže tak důkladná kontrola probíhala potom, tak se zase ptejme, jak ty kontroly probíhaly do té doby, než bouchly Vrbětice. Jo? Tam ale to pořád je to, jo? Když na to podíváme z dnešního pohledu, tak pořád je to událost, která je stará 6 let. Jo, dneska nám ještě na to napadl zase sníh, jo, takže občas na to naprší a spláchne to voda, takže dneska to můžeme skutečně se nad tím jenom pousmát, ale abych to nějak nahrnul k závěru, ale pořád si myslím, že nevím teda, jak jsou na tom občané těch postižených vesnic, jo, ty Vlachovice a Vrbětice a je tam ještě nějaká vesnička. Tak jestli oni v té věci něco dále podnikali, nebo ještě podnikají dodnes, anebo se spokojili s nějakým odškodněním, které dostali ze strany státu, protože nevím, já si myslím, že tam byl právě prostor, aby vlastně i ta samospráva těch obcí, tak aby šla do toho sporu se státem, aby si jakoby se snažili, když to řeknu, vydubat pro sebe to, o co vlastně přišli, jo, protože vemte si, že tady vám někdo dá nějakou imateriální újmu, ale ta vám nikdy v dnešní době ta imateriální újma bývá zpravidla velice jenom symbolická až směšná, jo. Takže tady si myslím, že byl prostor, nevím, jestli, no, když to skončilo to bezpečnostní opatření v loni, takže tady ještě stále prostor pro to je, aby ti občané se nějakým způsobem sjednotili a zkusili ten stát tady v tomhle případě přitlačit ke zdi.
Pavel Nováček, Pavle, tvé poslední slovo závěrem v rámci třeba Bíliny u Teplic, jak prognozuješ ten následující vývoj? Vy jste tedy v rámci 106 podali dotaz na GIBS, dostali jste určitou odpověď, to jsme všechno probrali, takže podle tebe ten vývoj výbuchu muničního skladu v Bílině u Teplic tak půjde do vytracena stejně jako v Vrbětice. Ad acta, jak se říká. Ad acta půjde. Nevyřeší se nic a určitě, aby jsme měli nějakého konkrétního pachatele, je pase. Mě by akorát zajímalo, mě by opravdu zajímalo, že jestli proběhlo nějaké kolaudační řízení, tak bych ho chtěl někdy vidět, prostě kdo se účastnil kolaudačního řízení. Ale to ví pan Hamáček. Třeba někdo napíše, kdo nás poslouchá do komentářů. Ještě Pavel Štěpán. Já bych vám k tomu ještě doplnil k té Bílině, že v podstatě, když to zase zhrneme s troškou nadsázky, takže díky nějakému fyzikálnímu jevu došlo k tomu, že do vzduchu bylo vyvrženo několik, možná desítek kilogramů železa, jo, a železných úlomků, které naštěstí dopadly zpátky na zem, jo, díky gravitačnímu zákonu, ale naštěstí na té zemi jako nikoho nezabili, jo, protože to byly skutečně, máme to na fotce, že Pavle, jo, to byly skutečně kusy železa, který kdyby někoho trefil do hlavy, tak ten člověk je na místě mrtev, jo. No rozbilo to střechu u rodinného domu, jo, takže, ale to se nedozvíme od médií, média nám řeknou, víte, co je nejhorší, média nám dokonce řekli, že to bylo mimo jakoby zabydlenou oblast, ale tam je normálně, tam lidi bydlej, jo, takže. No. No a že v té době naštěstí opravdu došlo k tomu, že to bylo tak, shodou okolností, že skutečně žádný kus toho železa nespadl nikomu na hlavu, jo, ale teď si zase vemte ten alibismus, jo, těch orgánů činných trestním řízení a těch profesionálů, kteří to šetří, jo. Že v podstatě zahájí se úkony pro trestný čin obecného ohrožení, jo, pak se zjistí, že nikdo za nic nemůže a zase to vyšumí. Jo, ale tady ten daný den, v tu danou hodinu nebo v ten daný okamžik, tak prostě padaly na zem kusy železa a nikdo za nic nemůže. Zatím, jo, uvidíme, jak to teda dopadne, ale pokud to bude odloženo, takže tady prostě spadlo pár kilo železa, jo, s tím, že se to prostě stalo, to bude ten závěr. Já za dnešní rozhovor a za dnešní zajímavé informace děkuju expolicistům Pavlu Nováčkovi. Pavle, díky, měj se hezky. Měj se fajn, ahoj. A Pavlu Štěpánovi. Pavle, taky moc díky, měj se hezky. Díky, Vítku, ahoj a někdy příště naslyšenou. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem webu Svobodného vysílače, nebo zavítejte na kanál youtube.com/radio-sv-studio. Tapin Radio, tady vpravo na obrazovce, prosím, klikněte na tlačítko odebírat, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu, pokud jste tak ještě neučinili, a tím tak nepřijdete a nezmeškáte další pořady se zajímavými hosty, které pro vás na Svobodném vysílači chystáme, stejně tak, jako když kliknete na symbol zvonku, což vám zajistí, že vám e-mailem přijde upozornění o novém pořadu, o jakémkoliv novém pořadu, který na kanál umístíme. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.